To divadlo je moje jakoby nejbližší rodina. Ty lidi, s kterými nejúžeji spolupracuju, jsou buď moji manželé, nebo moje nejbližší kamarádky a tak dále. No. Teď i můj syn nakonec dělá mi teď zvukaře, takže to prostě už tak nějak se mi děje. Viktorka vnáší do české režie něco, co se z ní kdysi dávno vytratilo, a to je úcta k literární předloze. A za druhé úcta k divadlu jako organickému, pevnému stavebnímu tvaru. Že divadelní večer není festival překvapení a své vůle, ale že je to jakýsi pevný organismus, který ten režisér buduje. Já jsem režiséra, který takhle cílevědomě tímto způsobem o divadle myslí, od dob Jana Grossmana nezažil. Byl jsem jak beran. V hlavě mi ulákal milion oslepených šílenců a říká se tomu láska, jestli nevíte. Stát se režisérem je těžký boj pro každýho, určitě pro holku, která byla 20 let herečkou, je to ještě, myslím, o trochu těžší, protože všichni a priori se na to koukají skrz prsty. Nikdo moc není na to zvědavý, jak bývalá herečka jako se motá do něčeho, čemu absolutně nemůže rozumět. No tak člověk dlouho musí na tom trvat a vždycky to vydržet a znova se do toho pustit a nenechat se otrávit, než ten svět jako přijme vůbec to jako možnost a začne to nějak vnímat jinak. No. Magoru je plný město. Magor a už odchází taky někam jinam, nevím kam teď. Tak, připravit ke startu, pozor! Můj první film bylo Lucie a zázraky. Vybrali mě do něj, když mi bylo asi 3,5 roku. Počkejte na mě! Počkejte! Přišli filmaři do školky a vybírali si prostě malou holčičku. I zkoušeli, myslím, z dětského domova děti, protože o tom to bylo, že ty děti jsou z dětského domova. A pak se nějak vrátili zase ke mně. Já tady hledám pantoflíček. Režisér Ota Koval v pauzách prostě si se mnou hrál, stavěl domečky pro trpaslíky. Pak jsme vymýšleli, že třeba jsme jedli kytky spolu a já jsem ho tak adoptovala v podstatě jako svoji rodinu. Teda i pana Třísku a paní Urbánkovou a vlastně jsem si už pak nikdy nebyla úplně jistá tím, kdo je opravdu moje maminka, jestli Naďa Urbánková nebo kdo. Jo, ta je krásná. Byla jsem tam hrozně zabydlená, vždycky jsem se strašně těžko loučila s tím filmem a vracela do té právě skutečnosti s babičkou. Jsme nějak se plácali po bytě a už mi to vůbec nepřipadalo, že to je ten pravý život. A taky jsem se jinak jmenovala, což se mi taky líbilo. Lucie. Moje maminka byla v té době třeba na dlouhém zájezdě ve Španělsku s divadlem, s Laternou magikou. Tatínek asi v té době ještě s náma bydlel, ale moc se ho nepamatuju, studoval FAMu. Já myslím, že vlastně jsem natáčela do nějakých 9 let. Občas nějakou drobnost. Pak jsem ve škole samozřejmě hrála v nějakém dramaťáku a k tomu jsem od těch 14 začala hrát amatérsky divadlo v Rubínu, kde jsem potom vydržela asi 10 let. V tom Rubínu to dětský studio dramatický, to vlastně byla škola. Ona teda Damu nás nějak nesnášela, protože my jsme tam pracovali jinak asi, než byla představa v té době. Ty školy oficiální, vysoký a určitě i než konzervatoře, kam jsem taky párkrát dělala zkoušky a neudělala. Ale myslím si, že to není pravda, že bych neprošla nějakou výchovou, protože ta byla docela vážná. Na Damu jsem se odstla až teďko v pozdním věku, protože jsem měla jako herečka mnoho výhrad k režii ostatních lidí, tak jsem si říkala, že bude dobrý si to zkusit. Takže jsem zároveň se přihlásila na střední školu. Po roce studia té střední školy
na vysokou školu s tím, že si tu střední školu dodělám, ale do toho jsme se rozvedli. Takže jsem spíš začala pracovat a vydělávat si nějaký peníze a vlastně obě ty školy jsem opustila. Už jsme spolu udělali několik věcí. Nejzajímavější pro nás zatím byla asi Horáková Gottwald. Jednak tématem, jednak tím, co jsme chtěli sdělit, jednak prostředím, kterým jsme měli možnost to sdělovat, to je ve staré zbořené slévárně, asi 100 metrů od místa, kde se Klement Gottwald v roce 1929 stal generálním tajemníkem zbolševizované komunistické strany. Teda chlapi, vám bych nechtěl padnout do ruky, vy ty ne, soudruhu prezidente, ty ne. Ale Rudla. Rudla jo. Dokonce jsme kvůli tomu založili divadelní společnost, který říkáme Divadelní studio Továrna. My máme hroznou práci s tímto divadlo dát dohromady, protože vždycky na každý představení vlastně zjistíme, že nám chybějí 4 světla, že Eva na poslední chvíli prostě musí půjčit někde z nějakého divadla spřáteleného. Vlastně jsme to divadlo jenom Karel, Eva, já a ještě Anička Hrnečková, Krištof, Evin syn. To svítí a staví spolu s Karlem Steigerwaldem, který zároveň trhá lístky a můj syn to zvučí. Jestli z toho nakonec opravdu třeba za 10 let nějaký divadlo opravdický bude, to bude asi ještě hrozně práce. No. Tohle to je takový první krok. Trošku je to moc dlouhý teďko, jo, a jakoby řídí to Zdenička, takže už může, jakmile řekne poslední slovo Gábina, tak Zdenička už může říkat, pojďte, dobře. A dost je taky těch, co si představují něco delikátnějšího. Eva Sacmanová byla takový můj průvodce celým tím divadelním životem. Ona byla Julie v divadle Na okraji, když mě bylo 14. Ale Eva mi zůstala hlavně v době po tom rozvodu jako takový úplně nejbližší člověk, který mě držel za ruku a říkal ráno, vstaneš, půjdeš nakoupit, teď si něco přečti. Nehne z místa. Tohle si musíme ještě jednou udělat kvůli mě. No, pomalejc, Gáby, to celý, protože mi tady... Tak když si lehnem, tak Jindřiška... Před 2 lety o prázdninách jsme tady dělali Fajdru Enquistovu. To ještě tenhle domeček vypadal mnohem hůř. Tak jsme tady různě spali na zemi a tady v Sokolovně jsme zkoušeli představení, kde Eva hrála hlavní roli. Myslím si, že by to nikdo jiný prostě nevydržel, jo? Že ty podmínky někdy té naší práce jsou nepříjemný a v tom mi Eva hrozně pomáhala svojí odvahou nechat se ode mě obsazovat do těch věcí, ale jedna věc je, že se něčím musíme živit, tak já třeba jsem dělala servírku a ona pracuje v Národním divadle a pak po nocích anebo o prázdninách prostě jsme dělali svoje věci. Do vlasů mi odříhne trochu cibulačky a celá věc bude tak nějak... No ale nakonec se mi zdá, že po určitý době jsme si jako vybojovali nějaký místo a právo na to pracovat a dostat třeba i nějaký prostředky na tu práci. A prostor. A teď je jako zlá, jo, teď přestane být, že i může jít jakoby dozadu a jenom zvedat ruce. Je to představení, které vzniklo z novely Petry Hůlové, umělohmotný třípokoj a je to vlastně monolog prostitutky pražské, současné. Teď jsem za to dostala nějakou cenu za přínos, myslím, se to jmenuje. Ty obličeje jsou důležitý tady, no. Ta prostitutka pořád říká, že jí je úplně jedno, že už je jí 30, ale zároveň jí to není jedno a je z toho trošku na nervy, protože teď jí je 30 a za chvíli bude 40 a už nebude vydělávat tolik peněz, kolik vydělává teď. A takže vlastně o tom stárnutí a o takovém tom, jak ta civilizace oslavuje tu mladost a ty krásné těla a tak dále, o tom hodně to je. Co se napouští mezi tím, co si vyřizujete své věci? V mém případě třeba právě hovor s takovýmto klientem. Ten domeček je vlastně docela blízko Prahy a já jsem si ho pořídila ve chvíli, kdy jsme se rozvedli.
To byl takový chudáček, úplně zbořený, když jsem ho kupovala. A přece jenom mě těší, že jsem já sama bez nějaký mužský pomoci dokázala i vymyslet, co se s ním má udělat. Ten dům je najednou, to je taková novinka v mém životě, že to je něco, co jako zůstává. No. To divadlo je takový, že se to vždycky úplně ztratí. Člověk udělá představení, 2 roky se hraje a pak už není. Dámu s kameliemi má hrát Bára Baziková nebo Lucie Bílá a jejího milence hrajou kluci, kteří teď vyšli čerstvě z damu, to znamená, tam je rozdíl skoro 20 let. To mě připadalo hrozně zajímavé. Muži šedesátníci se můžou prostě oženit a mít úplně novou rodinu s 22letou holkou, i mladší samozřejmě. Se to děje a je to úplně v pořádku. A dalo by se říct, že je úplně v pořádku, že si 40nice vdá za 20letýho kluka. No ale je to komplikovanější, ne, že bych nebyla odvážná v tomhle třeba řešení, ale zdá se mi, že příroda má prostě na některé věci svůj vlastní názor. Na tom vlastně ten příběh nakonec stojí. Jestli je možný překračovat nějaký přírodní zákony. Třepy mi do očí, hází, když vstává, zas na mě útočí, když čaj. Mně se zdá, že nemám moc jako k nějakému feminismu sklony. Jenom se snažím tou prací divadelní dávat nějakou zprávu o sobě a o svém vnitřním světě a potom, o čem se bavíme s ostatníma holkama. No tak prostě jsem žena, takže moje režie je ženská.